den poměřování českých fotbalových týmů s těmi ze Skandinávie pokračuje po včerejší výhře Viktorie Plzeň ve finských Helsinkách. Můžete sledovat první vystoupení pražské Sparty v nové sezóně a za soupeře bude mít pražská Sparta norský Viking Stavanger. Hraje se na Letné, to znamená, že výhodu domácího prostředí budou mít Pražané, i když několik desítek příznivců přicestovalo i z Norska. Každopádně většina je zvědavá na to, jak vstoupí do nového ročníku Sparta s novým zahraničním trenérem, a těch novinek je daleko více, tak si pojďme všechny pěkně shrnout. V nových dresech s novým trenérem, 6 posilami a novým trávníkem. Takhle vstoupí Sparta do této sezóny. Pod dánským koučem Brianem Priskem absolvovala 5 přípravných zápasů s jedinou porážkou. Střelecky se prosadili exslávista Jan Kuchta, v záloze se zabydlil Lukáš Sadílek a do obrany i díky zraněním Čelůstky s Krejčím zapadl Jaroslav Zelený. Změny více. Já jsem zažil teďka poprvé zahraničního trenéra, takže já si na to taky zvykám. Máme tady spoustu mladých hráčů a taky trenéři přinesli hodně novinek, takže se s tím zžíváme. Největší překvapení pro mě bylo, že se trénovalo jednofázově, víceméně. Občas třeba byla posilovna dvakrát v týdnu, třeba odpoledne, ale jinak všechny dny byly jednofázový, takže to byla asi největší změna. Spartu čeká třetí tým rozeběhnuté norské ligy, kde působil třeba Martin Filo. Vikingové poslední 2 zápasy vyhráli, teď proti ním bude chtít Sparta prolomit své severské prokletí, když naposledy vypadla s Malmö a Häckenem. Čeká nás typicky skandinávský tým, velmi dobře organizovaný. Má propracovaný systém hry, povedla se mu loňská sezóna a po slabším období se chytl i teď. Víme, že nebude hrát jejich nejlepší střelec Berisha, který je zraněný, a teď ho možná prodají i do Kodaně, ale my máme kvalitu na to, abychom tohoto soupeře zastavili. My jsme s tím shodou okolností hráli s Jabloncem teďka v zimě v Marbele, přípravný zápas, takže tam mě překvapili, že mě se docela líbili jako tým, že byli hodně běhali a měli šikovný hráče, rychlí, takže myslím si, že to určitě nebude nic jednoduchého. Zhruba po 28 letech se znovu Sparta utká s norským soupeřem. Sice bylo řečeno, že některé celky ze severu už přišly do cesty Spartanům, ale proti norským celkům Spartané opravdu tolik nehrávali ve své historii. Se mnou dneska bude komentovat utkání Erich Brabec. Erichu, i tebe vítám, hezký den. Ahoj, hezký podvečer všem televizních obrazovek. Díváme se do Ochozu, už jsem to říkal, velmi pěkně zaplněná Letná. Sice Spartané nemohli dát do oběhu všechny lístky, protože UEFA je potrestala, takže za tou jednou z branek jsou pouze děti, ale ten zhruba 15-tisícový obnost lístků byl vyprodán a doufám si říci, že ta atmosféra dnes bude velmi dobrá, protože Spartané jsou hodně zvědaví na to, co čekat od těch všech novinek, které jsou před nimi. Naprosto souhlasím. Myslím si, že nejenom Spartané, kteří jsou dnes tady v hledišti, ale všichni u televizních obrazovek a samozřejmě i my jsme v očekávání toho, co nová Sparta přinese. Třeba na rozdíl od Plzně, která hrála včera, tak Spartané docela zahýbali se stavou oproti tomu, jak končili letenští sezónu. Před 2 měsíci Spartané prohráli finále MOL Cupu proti Slovácku a i kvůli tomu musí začínat cestu Evropou ve druhém předkole Evropské konferenční ligy a musí odklidit 3 soupeře a ani jednou nezachybovat, aby hráli i letos skupinovou fázi evropských pohárů. V posledních 2 sezónách to byla vždy Evropská liga. Letos budou chtít Spartané hrát konferenční ligu, která alespoň co se týče financí je prakticky srovnatelná s tou evropskou. No, bylo by to samozřejmě vzhledem k posunu hráčů a k vývoji koeficientu jenom dobře, kdyby se tam dostala jak Sparta, tak Slávie, potažmo Slovácko z Plzní. A věřím tomu, že co nejvíce českých týmů bude na podzim hrát skupinovou fázi a je dobře, že mají nakročeno jak plzeňští, tak doufejme, že po dnešku i Slávie a Sparta. Ano, Slávie hraje vlastně v souběžný čas na Gibraltaru svůj zápas. Slovácko vstoupí do předkol, u ní platí Evropské ligy až za 14 dní.
Za zvuku spartianské hymny už přišli na trávník, jak už také bylo řečeno, noví a hodně si ho pochvalují domácí fotbalisté. Hráči jak domácího celku, tak hosté ze Stavangeru, ze čtvrtého největšího norského města. Viking dokázal vybojovat ve své historii 8x norský titul, ale naposledy to bylo před více než 30 lety a po určitém poklesu formu přichází i u nich asi jakási sinusoida směrem vzhůru, protože oni skončili na třetím místě, aktuálně jsou také na třetím místě domácí ligy. Uvidíme, s čím dneska vyrukují tady na Letné. Už také bylo řečeno, s tím nemohou vyrukovat, to je jejich nejlepší střelec Berisha a to je určitě velká ztráta, protože poslední 3 roky to byl jejich kapitán, nejlepší střelec a i někdy reprezentant Norska. Takže je ta sestava následující. V brance Islandian Gunnarsson, dále v poli Bjørnsholt, Brekalo, Vevatne, záloze Kabran, Fridjonsson, Solbakken, Delanli a Patinama a vepředu Trippič a Karsbak. Tady se díváme i na realizační tým, kde je určitou zajímavostí, i když je ve Skandinávii, to občas najdeme, že v roli hlavního trenéra působí 2 muži, a to Bjarte Lunde Ornheim a také Morten Jensen. Sestava Sparty. Slovák Dominik Holec je aktuálně číslem 1, v obraně Mejdr zelený, kapitánem je Hansko a Wiesner vlevo. V záloze Pešek, Sadíle, Karabec, Fortelný, Haraslín a na hrotu Jan Kuchta. Jeden z nově příchozích, který by se měl starat o góly. No a tohle to je Brian Priske, 45-letý dánský kouč, pro kterého je Sparta 3. mužstvem, ve kterém je v roli hlavního kouče po Midtjyllandu a Antwerpách. Rozhodčí jsou z Litvy. Před kolech ještě není k dispozici VAR, takže všechno bude na nich přímo na hřišti. Zatímco Spartané utvořili kroužek přímo na hřišti, tak fotbalisté Vikingu se všemi náhradníky u svojí lavičky. No, když se podíváme na sestavu Sparty, tak zřejmě tam byl jenom jeden otazník, a to na brankářském postu, kdo dostane důvěru od trenérského štábu. Nakonec je to Dominik Holec. A potom ta druhá malinká změna, místo zraněného Hojera se dostala do sestavy Mejdr. Je pravda, že musíme vyjmenovat ty zraněné Spartany. Především nově jmenovaný kapitán Ladislav Krejčí mladší. Jehož problémy by ale neměly být dlouhodobějšího rázu. David Pavelka už je alespoň na lavičce, ale nemůže hrát třeba Nor Windheim, pro kterého by to mohlo být pikantní. Už si zmiňoval Dana Heyera, mimo je třeba také Drchal. Naopak Čvančara také připraven na lavičce. Uvidíme, zda dostane nějakou minutáž. Těch možných náhradníků je k dispozici docela dost, ale jednička do útoku, to je tenhle ten muž Jan Kuchta, který dal v černu góly v reprezentaci Švýcarsku i Španělsku a Sparta si od něj hodně slibuje. Takže první soutěžní zápas Sparty v novém ročníku začal, ale hned musí do práce také defenzivní hráči, konkrétně je to Jaroslav Zelený, pro kterého byla ušitá, řekněme, trošku nová pozice pravého stopera, protože v obraně má Sparta aktuálně 2 levonohé fotbalisty uprostřed Hanska a Zeleného, naproti tomu na krajích 2 praváky, Mejdra a Wiesnera, který bude hrát přes nohu. No a Samuel Fridjonsson, Islandian, dlouhý out do 16. Po islandsku míč tam sice spadnul na zem, ale nakonec ho sebral v pohodě Dominik Holec. Mejdr. Zelený. Hansko. Mluví se o zájmu Feyenoordu. Každopádně Spartané by ho chtěli udržet i pro tuto část sezóny. Spartianský odchovanec Mejdr, který po 7 letech ve druhé lize se vrátil do Sparty. Možná v to nedoufal ani on po těch ročnících, kdy hrával v Sokolově nebo v Hradci Králové. Navíc vzhledem těm absencím je rovnou v základní sestavě. No a od první minuty vidíme, že Stavanger bude hrát hodně zodpovědně. Na své obrané polovině 5-3-2 vystaví svůj blok, tak jak už zmiňoval Brian Priske na včerejší tiskovce, že tuto variantu plní velmi zodpovědně a bude se do nich hodně těžko dostávat.
Zelený. Dobrá přihrávka řadami na Karabce, ale ten si myslím, že dokázal zpracovat. Přesto Spartané dobrým represinkem získali balón. A opět okamžitě napadání, zisk balónu a Sparta může opět podniknout ofenzivní akci. Wiesner centruje na Karabce, ten jenom již prodloužil do rukavic dalšího islandského hráče ve vikingském dresu Patrika Gunnarssona. Několikrát přeletěl půlící čáru. Nakonec si to Wiesner rozmyslel, začal couvat. Frid Jonsson. Kambrán. Dobrý zkus Hanska, který odvrátil míč na roh. Třetí minuta a první standardka pro hosty. No, teď Sparta propadla a Kambrán tam mohl dávat dobrý balón. Naštěstí Hansko zavřel tu přihrávku do té kapsy. Samuel Frid Jonsson, který byl i v nominaci Islandu na mistrovství světa 2018, rozehrává rohový kop. Míč doletěl až na roh velkého vápna, kde jede Landli. Další přetažený pas, který nakonec netečoval Wiesner a rozhodčí ukazuje odkop od brány. Pan Lukjan Čukas, jak se jmenuje hlavní sudí. Tady už se díváme na trenéra Vikingu Stavanger. A mezi tím rozehrál Dominik Hulec, který přišel do Sparty už před 2 lety, ale střihnul si i hostování v Rakovu Čenstochová a po odchodu Florina Nici na něj nakonec ukázali Spartané jako na brankářské číslo 1, i když je k dispozici stále Milan Heča a nebo Vojtěch Boral, který se vrátil z Českých Budějovic. Haraslín. Říkal, jakmile Spartané začnou kombinovat, tak se Viking zatáhne na nějakých 40 metrů. Důležité, aby Sparta našla recept, ať už náběhem nebo přihrávkou mezi řady, tak jako se to před chvilkou povedlo na Karabce, který si nedokázal ten balón převzít. A pak samozřejmě řešení těch situací v té finální třetině, aby Sparta byla nebezpečná, aby si vytvořila dostatek brankových příležitostí. Mejdr ztratil míč a rychlý break, to je to, na co by Stavanger chtěl sázet. Holec dobře vyběhnul. A možné nebezpečí rychle uhasil a nakonec ten odkop se ukázal jako dobře založená akce. Pešek v té první fázi skvělý náběh, sprintový. I zpracování ten, i ten dotek v té rychlosti byl výborný, ale pak ho to malinko zradilo. Z toho šlo vytěžit daleko více. Kambrán. Vedený jako útočník na soupisce Stavangeru, ale v dnešním zápase bude často bránit. Pozor, Hansko dobře nehlavičkoval a dal šanci Karsbakovi, ale vrátil se do souboje a získal míč zpět. No, tady Karsbak ukázal, že je ještě neskušený ve svých 19 letech, si to mohl daleko lépe přikrýt svým tělem a nepustit tam Hanska do toho souboje. Ale ty jsi teď zmínil, pro mě taky překvapení, že Kambrán hraje toho pravého halfbacka, protože v tom posledním domácím zápase ligovém dal gól, byla na něj penalta a byl nejnebezpečnějším ofenzivním hráčem z Tavangeru. Ty jsi viděl ten zápas Erichu, možná se k němu dostaneme, až bude trošku volnější chvilka, protože Haraslín teď servíruje balón na zadní tyč, Pešek. Bohužel ten míč už vycestoval mimo hřiště, tak z toho bude odkop od brány, ale Spartané chtějí ten zápas začít aktivně, intenzivně. Hodně se skloňovalo tato slova před zápasem. Brian Priske hodně dá na fyzickou připravenost. A jasné, že pod novým trenérem se všichni hráči chtějí ukázat dvojnásob. No, všichni se shodli, že takovou přípravu ještě nezažili. Měli jsme možnost to slyšet i v předjezdu, že jednofázové tréninky, což já kvituji, podle mě je to správný model a ukáže se, jak úspěšný je v aplikaci tady v České republice. Ta náročnost během těch tréninkových jednotek byla vysoká,
velká intenzita a velká kvalita. Hansko hodně důrazně atakoval v souboji kapitánů Tripiče. Na Tripiče trenéři Stavangerubou hodně spoléhat, protože je to nejzkušenější hráč v ofenzivě. Po odchodu Beriši také nejvíc gólový, nicméně poslední zápasy nehrál kvůli zranění a když nastoupil, tak byl po pár minutách vyloučen. Máš pravdu, hned po 17 minutách dostal červenou, takže hned byl zase v trestu a má více než měsíční vlastně herní výpadek. Ale góly dávat umí, to máš pravdu. Fortelný, pro některé asi největší překvapení v sestavě Sparty, ale jak šla ta příprava i zápasy na soustředění v Rakousku, tak bylo celkem jasné, že při neúčasti Krejčího Pavelky bude hrát Jan Fortelný v sestavě. Navíc v Teplicích si loni vedl velmi dobře, takže se teď může ukázat i v celku, ve kterém vyrůstal. No, měl výbornou sezonu, sice hrál na malinko jiné pozici, ale za 26 ligových zápasů dokázal dát 7 branek a 8 připravit, což je opravdu hodně. Ale nazbíral k tomu i 9 žlutých karet, což je takový jeho nešvar, který potřebuje odbourat. Když jsi mluvil o trenérech Erichu, nemůžu se tě nezeptat na to, co říkáš na té variantě, že na lavičce Vikingu jsou dva hlavní kouči. Pozor, ale teď ještě po tlemé nákopu, jenže Tripič byl v offsideu, takže můžeš se ujmout slova. Tak ten model známe i z České ligy. A když to byl pan Škorpil s panem Capárem v Liberci, nebo trenér Pešice s panem Ciprem ve Slávii, fungovalo to a je vidět, že ve Skandinávii tento model využívají také a věřme tomu, že nebude příliš úspěšný proti Spartě. Haraslín, Sadílek, jeden z 5 nových fotbalistů, kteří přišli v létě a hned je v základní sestavě. Kuchta, první balon na něj, ale byl ubráněný. Teď je škoda, že záložní řada nedoplnila včas a nepozbírala ten vypadený balon. 27-letý Jan Mejdr, jak sami vidíte, svalovec fyzicky nadupaný, ale přitom ty svaly mu nevadí ve sprintových nábězích a navíc v té minulé sezóně přidával i kvalitní centry, takže prototyp moderního krajního beka. No, měl 7 asistencí na to, že hrál svou první ligovou sezónu, tak si počínal velmi dobře a ta sezóna ho katapultovala až do dresu Sparty. Hansko. Sadílek sklepnul Fortelnému. Mejdr. Sadílek. Fortelný. Hansko. Zatím se nedaří míč dostat na ty ofenzivní hráče Kuchtu nebo Karabce. Je to složité, ten prostor je tam hodně ucpaný a bude důležité, aby Sparta byla trpělivá, aby rychle obehrávala a pak samozřejmě našla tu skulinku, kterou to prostrčit právě na ty ofenzivní výborný míč. Výborně Karabec míč udržel, ta přihrávka byla ostrá, balon mu zůstal u nohy. Zajímavá nabídka, přesně to chce určitě i trenér Prisky od Karabce, on dokáže dát finální přihrávku. To číslo 10, které si vzal po Bořku Dočkalovi, ho k tomu předurčuje a on i v 19 ví, že ta tíha, která na něj je, prostě ji musí unést. Teď bylo z toho opakovaného záběru vidět, kam se až Tomáš Wiesner dostal. Byl u Jana Kuchty jako druhý útočník a jenom metr mu chyběl k tomu, aby se k tomu balonu dostal. Druhý nebo třetí vyhraný hlavičkový souboj Karabce, který prodlužoval. No, Wiesner trošku zavařil Hanskovi, ale ten nakonec to zvládnul před dotírajícím Karlsbakem. Wiesner. Sadílek. Mejdr.
Jakub Pešek. Tečovaný centr a Gunnarsson má potíže. Haraslin vypálil. No a z brankové čáry, možná od tyčky, asi to nešlo přímo do brány, vykopával jeden z hráčů Vikingu. No Haraslin ten balon trefil velmi dobře. Nicméně správně, zřejmě to mimo. Karabec. Mejdr. Víc se odráží znovu k Haraslinovi. Gabran má co dělat, aby ten míč dokázal odkopnout. Brian Priske tleská tomuhle tlaku a hlavně prvnímu zakončení, které obstaral Haraslin. No tady Gunnarsson nevypadal příliš dobře a tady z tohohle záběru nevíme, teď možná z tohoto uvidíme, jestli to šlo mezi tyče. Jedině, kdybychom předtím přemluvili hráče Vikingu, aby to pustil, aby jsme byli moudřejší, jestli to šlo do sítě nebo ne. Asi ne. Ale krásně trefeno Haraslinem. Jeden ze tří Slováků v základní sestavě a zbytek jsou to všechno čeští hráči. 8 Čechů má Sparta aktuální v jedenáctce, která pobíhá na hřišti. A docela dost z nich je i spartanských odchovanců. Třeba i Tomáš Wiesner, který vhazuje. V základní sestavě je 5 odchovanců Sparty. Mezi ně můžeme počítat svým způsobem i Kuchtu, na kterého mířil ten aut. Protože Kuchta až do dorosaneckého věku působil ve Spartě, než výměnou za Turinu přešel do Slávie. To byl také celkem zajímavý příběh. A ten pokračuje i tím, že Jan Kuchta se po návratu do Čech dostal do Sparty. Tady teď jsem měl možnost sledovat ten souboj Cabrana a myslím si, že malinko zvedl své rameno. Teď to bude vidět. Cabran očima sledoval pouze Haraslina, tak aby ho zastavil, aby ho trefil. No, jelikož na sebe budou vycházet minimálně první poločas, tak očekávám ještě dobré souboje za tu půl hodinku. Ale nakonec ten úder šel rameno na rameno, takže pro Haraslina by to neměla být žádná bolístka. Je za námi úvodní čtvrt hodinka. Zatím 0-0 v úvodním zápase druhého předkole Evropské konferenční ligy. Spartané jsou aktivnější, ale i Viking občas podnikl nějaký útok a spoléhá se na chybičku v zadních řadách Sparty. No, Sparta by měla využít toho, že na pozici pravého hlavěka hraje Cabran, který je ofenzivním typem hráče. A Haraslin s Wiesnerem by mohli využít nějaký tandemový náběh a dostat se za jeho záda. Kuchta. Hortelný mezi stopery, Hansko. Karabec už si přiběhl pro balón, přece jenom je zvyklý na větší vytížení, než zatím bylo v dosavadním průběhu. Pešek. Chtěl patičkou posunout na Mejdra, ale trošku mu to sklouzlo po špuntech a Mejdr měl co dělat, aby zajistil Spartě alespoň aut. A boje dlouhý, protože si míč bere Sadílek. Ten už je házel dlouhé na Slovácku. Počítám, že stopeři jdou do 16. A uvidíme první standardní situaci. David Hansko je výborný hlavičkář a i když dneska chybí Spartě Ladislav Krejčí, tak určitě domácí chtějí využít tuto zbraň. Sadílkův aut docela daleko od brány. Jaroslav Zelený hlavičkoval, takže se vlastně vracel pro balon. Nemělo to dostatečnou intenzitu. Viking má problémy s rozehrávkou. Je vidět, jakmile spartanští ofenzivní hráči udělají byť sebe menší malý tlak na defenzivu, tak Spartě balón odevzdá Viking a to musí Sparta pokračovat a pak být daleko více nápaditá ve hře směrem dopředu. Mejdr. Pešek.
těžká přihrávka, kterou Pešek adresoval Mejdrovi, ale sami vidíte, že Spartané hned rychle chtějí získat míč zpět a hráči Vikingu jenom odkopávají, tentokrát do autu, a balon se znovu bere Lukáš Sadílek. No, je vidět, že Vevat nemá problémy. Jakmile se dostane pod tlak, volí jednoduchá řešení, která jsou hodně nepřesná. Spartě odezdal už, myslím, třetí, čtvrtý balon. Sadílek nakonec přenechal míč Mejdrovi. Zelený. Ten má s Vikingem zkušenost ze zimy, protože v lednu hrál ve Španělsku přípravný zápas ještě s Jabloncem. Tehdy to skončilo 2-2 a sám mluvil o tom, že Viking se prezentoval velmi běhavým dojmem. Ale za ten skoro tři čtvrtě rok se zase mnohé změnilo. Výborně Zelený opět. Skvělá defenzivní hlava. Mejdr. Pešek. Ve vápně má teď Sparta čtyři fotbalisty. Karabec. Stáhnul si míč nazpátek. Teď ještě Sadílek. Ten už si dal balon daleko od nohy. Hansko zkusí z velké dálky. No a pozor na to, aby Tripič se trošku neodvázal, ale zpomalil. Myslím si, že v první fázi přemýšlel o střele z půlky hřiště. Výborný návrat Wiesnera. Dobrý zisk míče. Sadílek. Mejdr. Bohužel jenom Jan Kuchta v 16. při tom centrované míči. Nejvíce si ho stráží David Brekalo, slovinský vysoký střední stoper. I když asi více znáte chorvatského reprezentanta Josipa Brekala, tak i obránce David Brekalo má, myslím, před sebou zajímavou budoucnost. Už se také ocitnul ve slovinském národním celku. Z toho spartanského pohledu. Kdo sledoval generálku Sparty proti maďarskému Pakši, tak musel vidět, že Spartané soupeře válcovali. I když nakonec ten výsledek byl 1-1, tak Spartané doplatili na neproměňování opravdu velkého množství šancí. Karabec nedal dokonce penaltu. Ne, že by si Sparta dneska vytvořila nějakou větší příležitost, ale určitě na tom chtěla zapracovat do toho prvního ostrého zápasu. Naproti tomu ty si sledoval ten zápas Vikingu proti jasně poslednímu celku norské ligy Kristiansundu, který má jenom jeden bod po polovině soutěže a přesto nakonec vyhrál Viking jenom 2-1 gólem před poslední minuty z penalty. No, tam, jak jsem zmiňoval, Kabran výborně šel v té 88. minutě do 16. a vykoledoval si penaltu, která byla hodně přísná, ale měl velké problémy ve druhé poločase, prohrával, pak vyrovnal v záhy hned po minutě a rozhodl až té předposlední minutě, ale nevypadal příliš dobře. Dneska hraje hodně defenzivně a Sparta bude mít velké problémy, pokud tu hru nezrychlí a nebude rychle otáčet míč, aby roztrhala tu obranu Norů. Viking se snaží naučit se hrát bez svého kanoníra Beriši. Karsbak v offsideu. To je jeden z těch, kteří by třeba v budoucnu mohli golového forwarda nahradit, ale zatím je to hráč bez nějakých velkých zkušeností. Tak je v týmu hlavně 7 měsíců teprve. On si zvyká teprve na Stavanger, na to, jak hrají. Přišel z Brine a potřebuje čas. Wiesner. Ještě Pešek by mohl jít do míče. Nakonec se rozhodl čekat. Do balonu se opřel Jan Fortelný, ale bohužel přestřelil. Spartané tam ještě reklamují faul po tomhletom přistrčení Sadílka. Určitě se o tom dá uvažovat. To byl faul, to byl jednoznačný faul a tady měl rozhodčí pískat. No, trošku zariskoval Brekalo, udělal kličku Kuchtovi, nechal
i pod tlakem, nebojí se vyvez balón. Mejdr. Sadílek, Mejdr a Jaroslav Zelený. Uvidíme, jestli v průběhu sezóny ho Spartané využijí i na jiné pozici, levý obránce, případně i levý halfback. Stal se z něj docela univerzální hráč. No, myslím si, že se to nabízí. S příchodem Asgera Sørensena, kterého Sparta podepsala včera ve večerních hodinách, se může stát i to, že Zelený se přesune zpátky na pozici levého obránce. Ano, Sørensen, to je vysoký dánský stoper, kterého Priske zná z Midtjyllandu, a včera se doladil jeho příchod, protože zranění Ondřeje Čelůstky je trošku delšího charakteru. Tady Mejdr na zemi po kontaktu s patinamou. Ale rozhodčí Lukian Čukas zatím nechává hru plynout bez nějakého výraznějšího kouskování a už to musí být, aby odpískal faul. Hansko. Míč pro Spartu, ukazuje asistent. Držení míče výrazně ve prospěch Sparty, ale to se dalo čekat. Teď by to chtělo přetavit i v nějaké střely, šance a hlavně góly, protože tak jako Plzeň, tak jako Slávy, také Spartu čeká odveta na umělém trávníku. Takhle se to sešlo. Takže by to rozhodně chtělo mít do odvety za týden ve Stavangeru nějaký ten gólový polštář. A teď to udělal Honza Fortevní velmi dobře. Prostě musí to vzít na sebe ten hráč, vyvést ten balón směrem nahoru. Což také Fortelný udělal. Tohle je jasná žlutá karta. No, Tripič teď hodně záludně atakoval Fortelného. Má samozřejmě balkánské kořeny. Narodil se v Rijece, z rodiči do Norska. Přicestoval jako dítě, ale s fotbalovou kariérou se také podíval po Evropě. Hrál v Německu, druhou Bundesligu ve Firtu, byl i v Turecku. No ale teď po jeho faulu standardka, u které je Karabec a Pešek. Karabec čechral míč, ale tato přihrávka se mu moc nepovedla. Poprvé nedávno oslavil 19. narozeniny. Na jeho pozici má Brian Priske k dispozici stejně starého, nebo lépe řečeno mladého, Krištofa Daňka, kterého koupila Sparta z Olomouce. Stavanger prostě v 8 lidech, po každý za balonem, a to je hodně složité potom pro Spartu. Wiesner. Haraslín. Tohle to litevský rozhodčí nepíská dneska. Nestačil skoordinovat svůj pohyb a balonci lépe převzít. Tohle musí převzít lépe. Tohle je prostě škoda, protože v tu chvíli ta obrana soupeře otevřená a Kuba Pešek tu situaci umí vyřešit určitě lépe. Prekalo. Nákop dopředu sebral Wiesner a teď odklidil protihráče Fortelnému Hansko. Sadílek. Výborný balon. Dobře se rozhodnul Pešek, dobře mu přihrál Sadílek, jak to bude pokračovat. Sadílek, Mejdr. Snaží se zafintovat, odcentroval, Wiesner přenechal Haraslínovi. Hansko. Teď jsou tady 3-2, to by měl využít s Wiesnerem ještě. I Hansko se posunul hodně dopředu, to je obrovská šance. Škoda, že to nevyšlo na nějakého výraznějšího lavičkáře, než kterým je Jakub Pešek.
No ale teď jsme viděli 4 hráči, 5 hráčů spartianských v 16. Přišel tam dobrý balón. Honza Kuchta byl s Karabcem na první tyči a ten balón je přelítl a tam už byl Kuba Pešek. První vážnější příležitost Sparty. Ještě možná vzpomenu tu střelu Haraslína, kterou vykopával obránce zřejmě před tyčkou. Každopádně na to, jak Spartané drží balón, tak by si fanoušci určitě představovali větší množství příležitostí. Holec vyhodnotil to správně, ale rozhodčí přerušuje hru, protože tady zůstává ležet Karsbak. Tam asi dostal od Hanska úder, ano, hlava na hlavu. Hráči této pauzy využívají k občerstvení, i když není v Praze aktuálně takové parno jako třeba včera. Sluníčko už zašlo, tak přece jenom v tomhle počasí to dá zabrat všem. A už tam dochází hloučku Spartanů k prvním taktickým pokynům. Možná i přesunům, uvidíme. Tady se díváme na Karsbaka. Samozřejmě, že v tom spartanském hloučku hodně mluví Brian Priske. Ještě více jeho asistent Tomas Norgård a také Luboš Loučka, který zůstal z toho původního spartanského realizáku. Priske si převedl také kondičního trenéra Klarupa. O brankáře se stará Daniel Zítka a Martin Ticháček. Takže je to takový mix zahraničních a českých trenérů. Ale úředník. Fortelný tentokrát si vybral levou stranu. Hezky dlobnul balon na Haraslína, ale přece jenom kousíček chyběl Haraslínovi, aby ještě něco vymyslel. Skvělé, skvělé od Honzy Fortelnýho. Překvapivý řešení, to, co Sparta potřebuje v této chvíli a kolik tady chybělo. 5 cm, aby si to Haraslín přebral lépe. Tady jsou 2-1, čekal bych, že si to hráči rozehrají. Ano, úrovnou praporku znovu dvojice Karabec Pešek. Ale Karabec přímo do vápna na Hanska. A Hanskovi se již vrátil a ten bohužel netrefil na půl odkrytou branku. Bylo to z úhlu, ale Hansko, který patří mezi ty hráče, kteří ví, kam se nachomítnou, byl blízko úvodního gólu. Teď to výborně to prodloužil na té první tyči. Pak samozřejmě nevíme, od koho ten balón se odrazil, jestli Hansko nebyl v offsideovém postavení. A možná Tomáš Wiesner ještě mohl předpokládat a zavřít tu zadní tyč a dohrát tuhle situaci. Výborný tlak teď od Sparty. Hned po rozehrávce Spartané získali míč. Nejdr přitlačil v souboji. Letná bouří, ale Hansko se musí koncentrovat na defenzivní činnost a zvládnul to proti Karsbakovi. Hansko si teď potřebuje zavázat kaničku, takže přinesl balon na trávník, tak aby hosté nemohli rychle vhodit. A teď rozumím hlavnímu, že Spartany trošku fénuje za to, že tímhle způsobem zdržují. Na druhou stranu fanoušci jsou teď naštvaní za to, že rozhodčí nepísknul zákrok na Mejdra na útočné polovině. No v tom kontextu, v jakém zatím rozhodčí to utkání vede, tak tohle faul nebyl. Tady to můžeme vidět. Mejdr po kontaktu skočil, někteří sudí by to asi posoudili jako faul. Každopádně atmosféra nám tady trošku zhoustla i poté, co rozhodčí odpískal standardku pro hosty ve 32. minutě a po delší prodlevě se Vikingové dostávají na dostřel branky Dominika Holce.
No, Sparta už postavila svou obranou řadu, brání zónově tento kop ze strany. Stavanger nemá na svém kontě ještě ani jeden střelecký pokus. Rozehrává patinama. No, pozor na Karsbeka, ale nestihnul to. Navíc byl v offsideu. No, výborně, a teď rychle nahoru Sparta potřebuje. Briskně rozehrané, Wiesner. Haraslín bohužel čekal, že bude faulován, ale to se nestalo a naopak pak tím zatažením dal poput možná udělení žluté karty, ale hra se rychle zase přesunula blíže k brance Sparty. No teď nepotrestaný žlutý faul Haraslína, potom Stavanger rozehrál o nějakých 10-15 metrů úplně z jiného místa. Sudí teď má možná trošku problémy, aby to všechno pochytal ty věmy, protože hráči jsou samozřejmě nervóznější po těch předešlých situacích. Fridjonssonův roh znovu do té zadní zóny. Zelený. Bohužel ten balon si dal daleko od nohy. Výborně, výborně Arda Zelený teď. Zvládnul to konstruktivně, i když riziko tam určitě bylo. Tohle musí Karabec hrát lépe. Brekalo. Delanly. A zase Karsbak na offsideové hraně. Výborně postavený holec teď. No i mladíček Karsbak se tam trošku poštěkal s holcem poté, co do něj trochu narazil. Nejlepší odpovědí na zítřené emoce je gol. To je prostě rada na všech fotbalových úrovních. Mejdr. Pešek. Jedna, dva, rychlé obehrávání, trhání té obrany i na této úrovni potřebují jak Honza Kuchta, tak křídla trhat výborně se skočení. Fortuny přenesl hru na pravou stranu, kde je úplně volný Mejdr. Centr levačkou, Kuchta, ale už couval, těžká pozice pro Jana Kuchtu, není tolik vidět. Ale to je prostě úděl hrotového útočníka v tomhletom typu zápasu. No tam, jak to Honza Fortelný obehrál do té pravé strany, tam jsem očekával od Mejdra, že si dovolí jedna na jedna v tu chvíli proti svému protivníkovi a vytvoří tu situaci. Solbakken, to jméno je vám z důvěrných důvodů hodně známé, protože jeho otec Ståle Solbakken byl reprezentant a aktuálně je trenér norského národního celku a uvidíme, jestli i tam se dostane kariéra jeho syna Markuse. To nebylo vše. Hansko má co dělat znovu s Karsbakem. Uf, to byla těžká chvilka pro dnešního spartanského kapitána. Není to poprvé, co Viking takhle proboval tu defenzivu a na Hanska tam byli dokonce dva hráči. Nebyl to jenom Karsbak, byl to i Islandian Fridjonsson. Teď Hansko výborně tu situaci vyřešil. On malinko zaváhal, protože ostatní Spartané zůstali stát, vystali do offsideu. On udělal ten náběh s těmi útočícími hráči a v tu chvíli to nebyl offside a on tu situaci musel dohrát, dohrál skvěle. Třetí rok Vikingu oproti jednomu na straně Sparty. V téhle kolonce jsou Norové lepší. Brekalo. Tohle to nebyl faul a Spartané můžou využít chyby středního stopera. Vikingu Haraslín prováhal, ale ještě Fortelný, bohužel, i kdyby se mu ta střela povedla, tak rozhodčí pískal faul Haraslína, který Haraslín bohužel to nedohrál tak, jak chtěl. A teď to měl posunout,
ten dotek tam byl navíc. Mohl to posunout na rozběhnutého Kuchtu. A tohle je přesně ta situace, kterou Sparta musí využít, kdy ta obrana Stavangeru není sformovaná. Po ztrátě míče Brekala se to otevřelo. Byla to situace v tom úvodu 3-2, bohužel pro Spartu se to nedohrálo dobře. Na papíře je Sparta samozřejmě favoritem, ale sami vidíte, že v Evropě není žádný zápas jednoduchý a i proti Vikingu je to zatím velmi tuhá bitva. První poločas už se chýlí do své koncovky a stále je to 0-0. Meidra. Karabec. Fortelný. Hansko. Zelený. No, tohle jsem si všiml už ty zápasy, které jsem viděl z Sparty. Prostě jak Hansko, tak Zelený, jak jsou levonohý hráči, tak to nedotočí až do té pravé strany. Teď to dotočil až s velkou intenzitou Zelený a Mejdy na to nedosáhnul. Byl to Pešek, pardon. A trenér Priske už zřejmě dumá nad tím, s jakou taktikou do druhé půle. Fortelný, ten je při chuti. On poměrně z velké vzdálenosti svou slabší nohou, ale když nevystřelíte, gola nedáte. Daleko lépe se vyvíjí zápas Slavie na Gibraltaru. Ta už tam vede 2-0, navíc domácí hrají o 10, ale přece jenom Viking Stavanger, to je trošku jiná kvalita než soupeř z Gibraltaru. Haraslín. Už se zdálo, že míč získá, ale je to trošku krkolomnější. Fortelný. Wiesner hezky posunul míč do volného prostoru. Sadílek ještě si udělal jednu kličku. Střel ze střední vzdálenosti přibývá. Teď to udělal Sadílek velmi dobře. Položil si jednoho bránícího hráče, ale v tu chvíli proti němu vystoupil jeden ze tří stoperů a bohužel tu střelu zblokoval. Karabcův roh mířil znovu na Hanska, ten opravdu si umí najít to místo. Teď si odsouval z té první tyče do prostředka brány a ten balon ho znovu našel. Tripič. Haraslín přemluvil asistenta, tak aby ukázal praporkem jeho výhodu. Já tam viděl taky ještě kontakt míče Běršola, takže správně házela Sparta. Mejdr, Karabec, Pešek. Zkusil jít do té mlínice, Kuchta. Velmi dobře Pešek s Kuchtou to teď sehráli. Pešek se rozhodl jít s balonem, prostrčil náběh Kuchta, výborně, zakončení. Ještě to chtělo dohrát od Haraslína, bohužel ten byl daleko, ale tohle je recept.
Oba dva hráči už spolu něco odehráli i v reprezentaci na tom nedávném srazu. Sadílek. Karabec. Do brankáře Gunnarssona, který ten míč tečoval, možná to bylo už tečlé i tím bekem, přes kterého centroval Karabec. Každopádně gólman velmi mladý, musíme říci, 21letý Gunnarsson se tam při tom natažení možná trošku pochroumal, ale už je na nohou. Když jsme u toho věku, tak dneska je na hřišti jediný třicátník, a to je Dylan Lee, kterému je 30. Což je taky neobvyklé. Karabec, jeden z těch, kterému je pod 20, to je šance! Skvělý Gunnarsson proti Wiesnerovi. Tomáš Wiesner, ten má opravdu pecháčka, už v té generálce proti Pakši spálil dvě neuvěřitelné šance, ale co předvedl teď Gunnarsson, jak se tam natáhnul, klobouk dolů. To byl safe a tu ruku, jak tam vytáhnul, skvělý zákrok. Sadílkův out skončil u Mejdra. Tohle bylo unáhlené od Mejdra. Tak pojďme se podívat. Wiesner to nedal tolik k tyči, ale Gunnarssonův zákrok byl velmi dobrý. No a bylo vidět, jak se Tomáš Wiesner soustředí, aby tu hlavu trefil do země. Ještě jednou z jiného úhlu se podíváme na tu hlavičku Wiesnera. Gól by tam seděl takhle před koncem prvního poločasu. Ještě Kuchta. Odražený míč si sebral Fridolfsson. Ale Wiesner zabojoval. Ještě Haraslín. Dobrý balon. Tam byl faul Wiesnera. No, teď v těch závěrečných pěti minutách Sparta se dostávala do zajímavých příležitostí. Bohužel ani jedna neskončila gólem. Oba dva trenéři Stavangeru působili v předešlých letech v rolích asistentů. Loni povýšili, dovedli tým na třetí místo, naspátek po nějaké době i do Evropy, takže dostali důvěru i pro tenhle ročník. A pak ve Spartě po odchodu Pavla Vrby přichází nová éra. A hned na začátku sezóny velmi důležité zápasy, které mohou definovat úspěch či neúspěch i Briana Priského, protože účast v základní skupině evropských pohárů, to se považuje ve Spartě takřka za povinnost. Jaroslav Zelený i pravačkou našel v tom zuštěném prostoru Sadílka, Hansko. Wiesner. Ještě využít těch pár vteřinek nastavení. Nepovedlo se, takže zatím bez gólu hraje Sparta s Vikingem Stavanger. Je lepší, měla i několik dobrých šancí, tu největší Wiesner před malou chvilkou, ale zatím to tam bohužel nepadlo. Nepadlo a Sparta potřebuje tu hru zrychlit a samozřejmě roztrhat tu obranu Stavangeru, která je na vlastní polovině hodně kompaktní, a věřme tomu, že Sparta najde recept. Poločasový program je samozřejmě také fotbalového charakteru, takže nemusíte nikam odcházet. Podíváme se i na statistiky prvního poločasu, tak jak je zvykem. Střel nebylo na branku mnoho, jenom dvě na té spartianské. Viking je v tomhletom směru naprosto nulový, i když některé ty nákopy hodně hořely a především Hansko měl co dělat.
Doufejme, že v druhém poločase to Sparta rozbalí, navíc když bude útočit proti svému nejhlasitějšímu kotli. Vůbec první soutěžní utkání Sparty v novém roce, zatím v nové sezóně, zatím branku nenabídlo. Ve druhém předkole konferenční ligy hraje Sparta s Vikingem Stavanger 0-0 a my tuhle přestávku budeme věnovat představení právě nové Sparty modelu 2022-2023. Nabízí spoustu nového a my si všimneme té možná nejviditelnější novinky, i když dnes vlastně neviditelné. Nový kapitán Ladislav Krejčí. Sparta po čase, kdy tady kapitánskou pásku nosil třeba Ostravák Tomáš Hřebka, má teď muže s kapitánskou páskou původem z Brna. Dozvěděl jsem se to od trenéra, sportovního ředitele při takovém sezení s pár hráčema, kteří s tím souhlasili, takže to bylo pro mě taky důležité, aby to bylo obou strany. Já jsem moc rád, že Láďa se stává novým kapitánem Sparty, protože k tomu má jednoznačně všechny předpoklady. Já vlastně, když jsem ho kupoval, tak mi všichni řekli, že jsem se zbláznil, že kupuju kluka z druhé ligy. Čili Láďa je pro všechny ostatní i jeho spoluhráče výborným vzorem toho, že píle, práce a láska k fotbalu vás dovedou k tomu, že můžete mít dobrou kariéru a zaslouží si být kapitánem Sparty. Bořek byl pro mě nějakou velkou inspirací, jak z fotbalového, tak z lidského hlediska, a nějakou tu inspiraci si jak od kapitánu, který jsem měl třeba v Brně nebo i tady na Spartě, tak si vezmu, ale nějak do té pozice jsem se dostal takovej, jaký jsou, takže takovej já i budu nadále a jaký budu, to se uvidí. Teď jsem to říkal, že brněnštinu nezapře. Každopádně Ladislav Krejčí dnes není k dispozici, ale naštěstí pro Spartu si v létě pořídila alternativu na jeho post. Hradeckého odchovance, který je sice původem zelený, ale byl také červenobílý a teď je rudý. Jaroslav Zelený je po Čvančarovi a Kuchtovi třetím někdejším slávistou, který se v letošním roce objevil ve Spartě. Sešívaní ho loni jako nevyužitého nechali v Jablonci, čehož Sparta využila. Pokud o vás má zájem Sparta, tak jako to se asi těžko odmítá. Když se podíváte na tu historii toho klubu nebo celkově prostě, co ta Sparta je, tak to je asi těžký jako to vedmít. Tým je docela mladý, že jsem byl překvapený, že těch mladých klubů tady je. Ono to je možná i tím, že já stárnu, takže už mě připadá pak mladší každý, ale tak samozřejmě já ten klub nebo ty kluky spotkáváte na hřišti, takže víte, kdo se tady pohybuje, no, ale jako já jsem zatím spokojený, kabina je super, kluci jsou dobrý, takže já si nemám na co stěžovat. Stejně jako dalších 5 nových tváří nebo Navrátilci z hostování. Protože já jsem bezproblémový zlatý kluk, takže jako já zapadnu všude, ne, ale cesta, protože už se začíná v druhém předkole, takže musíme postoupit nebo odehrát 6 zápasů, aby jsme se dostali do základní skupiny, ale myslím si, že cíl všech je určitě si zahrát základní skupinu konferenční ligy. Od včerejška, když jsme tuhle reportáž připravovali, se něco změnilo, takže Jaroslav Zelený je nikoli jednou ze 6 posil, ale už ze 7 posil Sparty, ale tou největší je rozhodně nový trenér Brian Priske. Dánský coach, který kariéru rozjel hlavně v Midtjyllandu, mimochodem má i dánský titul ještě jako hráč a naposledy působil v Antwerpách, teď přišel do Sparty navázat na práci, no otázka koho, protože za poslední 4 roky to tady Sparta pořádně roztočila. Sparta se vrací k zahraniční cestě. Po ruletě s Androu Stramačonym vystřídala během dalších 4 let hned 7 trenérů, aniž by dosáhla na titul nebo ligu mistrů. A to se teď má změnit s Brianem Priskem. Jsem spokojený s těmi 5 týdny přípravy s týmem. Hráči se adaptovali velmi rychle, což se začalo rychle projevovat. Kondiční trenéři na tom pracovali, protože brzy jsme zjistili, že musíme hráče posunout, ale zase nepřetížit. I podle dat a analýz je zřejmé, že se tým v Rakousku zlepšil, ale bude to chtít čas, než se to projeví. Priske si z Dánska přivedl také asistenta a kondičního trenéra. Novinkou pro letenskou kabinu není jen nový úřední jazyk, kterým se stala angličtina, ale i nový trávník, který si před zápasem mohli jen jednou vyzkoušet. Když jsme to probírali v kabině, tak si myslím, že kluci byli z nového trávníku nadšený, takže bylo to znát už na tom prvním tréninku. I když taky přispělo tomuto počasí, teďka jaký jsou vedra, tak to drželo, nikomu to neklouzalo a ta dráva držela, takže musíme poděkovat Spartě a všem, kteří
kteří se o to usilovali a že to hřiště máme v co nejlepším stavu. Nový trávník opravdu zatím vypadá luxusně, ale gól na něm zatím v prvním poločase proti Vikingu Stavanger nedala ani Sparta a naštěstí tady ani norský soupeř. Každopádně Sparta není jediný český tým, který dnes hraje druhé předkolo konferenční ligy. Tím druhým je pražská Slavia a ta vede o poločase už 3-0, dvakrát se trefil Jirasor, jednou Everton a Slavisté navíc dohrávají proti 10 hráčům. Navíc gibraltarský tým dostal ještě jednu červenou kartu pro hráče mimo hřiště. Slavia to má velmi dobře rozehrané a dobře rozjeté to má také Plzeň, i když vyne soutěži. Včera hrála druhé předkolo Ligy mistrů a dokázala uspět v Helsinkách. Plzeň čekala na první gól nové sezony jen 5 minut. Pak totiž Bucha v předkole Ligy mistrů trefil ruku kapitána Helsinek Tenha. Nařízený pokutový kop poslal Tomáš Chorý na opačnou stranu než brankáře. Další útoky už ale Viktoriánům tolik nešly. Chorý po půl hodině místo střely volil nahrávku a tím zabil vyloženou příležitost. K tomu začali kousat i domácí. K zakončení se nejčastěji dostával Bojan Radulovič a právě on po změně stran potrestal zmatky před plzeňskou brankou a vyrovnal. To nejhezčí si Západočeši schovali na 57. minutu. Buchova patička a chytrá střela k tyči Jana Kopice znamenala, že si Plzeň do odvety odvezla z Helsinek výhru 2-1. Jak to prošlo přes toho prvního hráče, jak jsem viděl, že to bude asi gól, ani jsem jako neviděl, že tam zapadl k tyči. A důležitý gól, doufám, že bude postupovat. Díváme se na náhradníky, kteří se rozcvičují na letenském hřišti. A jsme zvědaví, Jirichu, jestli někdo z nich dostane šanci hned od první minuty druhého poločasu. Přece jenom Sparta by potřebovala ještě zefektivnit ty své útoky, i když ten závěr poločasu už tak nějak směřoval k tomu, že by ten gól mohl padnout. Bohužel se nestalo a skóre stále tedy 0-0. Podíváme se na některé důležité chvilky první půle. Tady to je ta střela Haraslína, u které jsme spekulovali, zda šla do tyče, do brány. Každopádně stejně byla vykopnuta jedním z obránců po tečovaném centru Peška. No, tady to Haraslín trefil krásně. Já osobně se domnívám, že ta střela by mezi tyče nešla. Tady Hansko výborně na přední tyči a tu dohrávku teď na zadní Tomáš Wiesner. Vík se vrátil k Hanskovi a ten ho pravačkou bohužel neuklidil do sítě. David Hansko byl docela v permanenci i v defenzivě, ale nakonec nepřipustil ani jednu střelu od hráčů Vikingu. Tady střela z dálky od Fortelného, bohužel ani ta nešla mezi tři tyče. Mimochodem hráči Vikingu zblokovali Spartanům 7 střel. A ještě jednu zajímavou statistiku jsme našli, jenom 2x faulovali. Samozřejmě je to dané i tím metrem rozhodčího, ale vzhledem k tomu, jak jste pod tlakem, tak jenom 2 fauly za poločas, to je hodně málo. A na závěr se střelu jsme viděli i tu velkou šanci Wiesnera z konce poločasu. No. Měli jsme možnost sledovat průběh teď v poločasové pauze. A zatímco hráči Stavangeru hráli obligátní bagov vzduchem, tak Sparta pod vedením Tomáše Malého přihrávkové cvičení, pak nějaké rozsahy, trošku něco jiného. Ale nebyl tam ani jeden hráč, který by bylo vidět, že se připravuje na to, že jde od první minuty do druhé půle, takže očekávám druhou půli beze změn. Je jasné, že Sparta bude chtít dát góly, takže pokud se bude střídat, tak asi se zaměříme na ofenzivní hráče. K dispozici je do útoku Lukáš Juliš, Tomáš Čvančara, případně Martin Minčev. Zajímavé výkony podával třeba i Matěj Ryneš, který povýšil z Bčka. V tom posledním zápase trefil z přímého kopu krásnou ranou břevno. S Rijekou měl 200% příležitosti, ani jednu nevyužil, ale je to levonohý hráč, tahový, který je technicky založen, dokáže se dostat do zajímavých příležitostí a určitě má trenér Priske šanci ho tam na to křídlo dát, protože přece jenom Haraslín Pešek, momentálně jasná volba a pak Minčev Ryneš na ty strany. Levatne. Nákop dopředu na Karlsbacka.
jsme si toho také všimli s Erichem, že Jaroslav Zelený často vystupuje, teď přes něj ocentroval Tripič, Wiesner balon jenom přilíznul, takže Vikingové zůstávají u balonu. Kabran. Holec míč sebral a já dokončím tu myšlenku, že Jaroslav Zelený vystupuje z té stoperské dvojice a pak tam občas se stane, že Hansko zůstává sám třeba i na dva protihráče. Ten styl Stavangeru je velmi jednoduchý, prostě dlouhý nákop dopředu a Karsbak, případně Tripič nebo Fridonson ze zálohy ho doplňují a nějakým způsobem se tam otoperou. No, také to hráli i v těch ligových utkáních, které jsem měl možnost vidět. Jakákoliv možnost hrát do těch dvou útočníků, okamžitě ten balon tam letí a oni jsou výborní. Krásně proklouznuté na levé straně, ještě Mejdr. Výborně Honza Fortelný teď po levé straně prošel. I ten nadýchaný centr měl určité parametry a nakonec Mejdr se pokusil pod střelem dostat balon do 16 a bohužel zblokováno. Jan Fortelný se snaží být aktivní, zatímco Sadílek spíše distribuje míče, tak Fortelný je takovým více pohyblivým hráčem a má z té středové řady možná nejvíce míčů prostřed. Karabec na přední tyč. Jste si to pohlídali, ještě Haraslín musí vhazovat, balon nestihnul. A nakonec ještě jedna změna exekutora. No je to logické, stopeři jsou v 16, tak Sadílek si ten balon bere. On to háže hodně na plocho a docela daleko od branky zatím. Teď je to trochu jiný styl, takový oblouček. Pešek na podruhé. Jednou netrefil míč a podruhé ho sice napálil, ale vysoko nad. Krásnou fintou v úzovkách se zbavil bránícího hráče. Bohužel pro Spartu to pak netrefil tak, jak chtěl. Mejdr nemá moc komu, všichni Spartané stojí, takže to váhání pokračuje. Teď přiběhnul Kuchta a dobře, sklepnul na Karabce. Haraslín, to už je pro něj dlouhé. Adam Karabec by měl být tím mužem, který bude dávat ty finální přihrávky. Už jsem o tom mluvil, jakýsi nástupce Boska Dočkala, i když typologicky jsou to trošku jiní hráči. No, dneska Adam Karabec malinko trpí tím, že Stavanger hraje hodně zataženě a prostě není tam prostor dostat se do hry více. Proto Honza Fortelný má těch míčů víc a distribuje z té větší vzdálenosti. Možná větší rotace právě Fortelnýho s Karabcem by vedla k tomu, že by hráči Stavangeru udělali nějakou chybu v postavení. Kabran, Karsbak. Hanskovi stačila chvilka a odkopnul míč soupeři spod nohou. Na rozdíl od Sparty Viking hraje v neděli ligový zápas, protože v Norsku se hraje systémem jaro-podzim, takže tamní soutěž je zhruba v polovině. A Viking změří síly s Vålerengou Oslo v neděli. Sparta se bude připravovat na odvetu ve větším klidu, protože Česká liga startuje až další týden. Dlouhý aut také v podání hostů. No, předcházel tomu zajímavý moment, kdy jeden z členů realizačního štábu Stavangeru přinesl přes celé hřiště ručník. A předpokládal, že asi bude potřeba, vydal se na cestu trochu dřív. Přesně tak, a Fridonson to okamžitě využil. Potřel balon, ale velký závar z toho nebyl. Hansko. A
Kuchta si musí počkat na ten míč, byla to pomalá přihrávka, ale vybojoval ho pro spartanské barvy Fortelný. Na zádech měl Tripiče. Ale už jsem to zmiňoval v první půli, prostě Karabec tady máchá rukama, teď se mu nedivím, protože dvakrát tady byl v dobrém postavení, mohl ten balon dostat, ale Hansko to vzal na sebe, zkusil vystřelit, bohužel golmana Gurasona neohrozil. No na to, že je mu 21, tak Gunnarsson má opravdu, když se ho trošku probublíte, zajímavé souvislosti. Posouval tyče v norské lize, protože na tamních umělkách nejsou úplně na fest v zemi. Další jeho zajímavou kauzou bylo, že se pohádal a postrkal loni s Brekalem. Brekalo, což je jeho spoluhráč, do něj strčil. Gunnarsson spadnul, držel se za obličej, byť ho strčil do hrudi, no a rozhodčí dal Brekalovi červenou kartu za napadení vlastního spoluhráče, ale vypadá to, že asi je to už všechno zažehnáno, protože spolu dál pokračují v jednom týmu, ale kuriozní to bezesporu je. Pešek. Fortelný. Terlové. Tam ani Gunnarsson nešel, protože přesně jak si říkali, Erichu, bylo to dlouhé na všechny. No, 7 minut druhé půle za námi a zatím se nic nezměnilo. V tom, jak Sparta působila v první půli a jak působí teď. Samozřejmě ten zápas je extrémně důležitý pro Spartu. Potřebuje postoupit do dalšího předkola, jak už si zmínil, potřebuje postoupit přes všechny tři soupeře, aby se dostala do skupinové fáze a jakákoliv chyba může Spartu stát ten postup a potřebuje hrát obezřetně směrem dozadu a je vidět, že i někteří hráči malinko více hrají do defenzívy, než jsou zvyklí. Atmosféra, která byla výtečná v první půli, když Spartané gól nedali, tak teď trošku ochabuje. Navíc, když je tady Tripič s kontrem Vikingu. Patinama. Výborně Mejdr. Kuchta se musí porvat sám. Nemá k dispozici žádného spoluhráče. No a šel do té mlynice tak, jak ho známe. A vypadá to na první žlutou kartu v zápase. Dostalý Sondre Bjerzhol. Ale teď Honza Kuchta ukázal, jak si sám dokáže vybojovat balón a ještě žlutá karta, loket, teď dostal Brekalo loktem od svého spoluhráče Bjerzhola, který dostal žlutou kartu, ještě udeřil loktem svého spoluhráče. Zajímavý moment. Takže znovu napadení vlastního spoluhráče, když vzpomenu tu předešlou historku s brankářem Gunnarssonem a Brekalem. Ale samozřejmě tady to bylo nechtěné, na rozdíl od toho, co se stalo loni v norské lize. Dvě patičky a Haraslín dál pokračuje v té štrekované zelený. Také on vypálí. Ještě si to mohl vzít dopředu. Často mluvíme o tom, že chybí střela nebo střelba ze střední vzdálenosti. Dneska je těch ran docela hodně, ale kolik jich trefilo bránu? Vlastně žádná. Před začátkem druhé půle svítila na tabuli statistika UEFA a tam bylo 18 střeleckých pokusů Sparty. Už jsem mluvil o těch 7 zblokovaných. Na branku šly jenom 2, ten zbytek mimo. Tripič je takovým typem, řekněme, nechutného soupeře. Dohraje každý souboj. Výborně, Karabec. Teď to sehrála Sparta skvěle. Myslím si, že Karabec se toho balon dotknul až za lajnou.
Myslí si to i asistent na pomezí, protože vzal odkop od branky. Ne, tak správně. Ten balonček ještě od Karabce, který byl na hrací ploše. Brian Priske už komunikuje se svým asistentem Dorgordem a vypadá to, že kují pikle ohledně prvního střídání. No, nabízí se výměna jednoho z křídelních hráčů. Už, tato přihrávka naspět se vůbec nepovedla Kuchtovi. Tripič to zkusil z velké dálky. Jak už jsme říkali, přemýšlel o té střele skoro z půlky už v první půli, tak teď se k tomu odhodlal, ale Dominik Holec nemusel zasahovat. Sparta má hodně hráčů v té přípravné fázi za balonem. Prostě všichni tři středoví hráči za míčem, dva stopeři za míčem. Krajní bec je hodně vysoko, křídla dovnitř, teď dobře se hráno. Haraslín. Hráči Vikingů jsou také dobře fyzicky připraveni. Zatím to dokáží většinou všechno doběhnout, v soubojích jsou tvrdí. Sparta se tam dostává hodně složitě. Dostala se tam buď překvapivým řešením, ať už nějakou prostrkávačkou nebo dloubnutím Honzy Fortelního, anebo ze standardní situace. Máme tady rohový kop, další příležitost. Počítám, že zase Hansko by mohl být tím adresátem rohu Jakuba Peška. Na kobereček jde Mejdr. Kouský Karlsbach a právě Hansko. Tentokrát si zběhnul hodně dopředu, reklamuje ruku. Bude s tou jenom roh. A bylo to od hrudi, to byla hruď bránícího hráče. A zase Hansko asi to strhne na přední tyč, ale Pešek centruje dozadu. Haraslín. Vysoký míč, kde Hansko zase úřaduje. Kuchta na zemi a je to odkop od brány. A navíc žlutá karta pro Wiesnera. Sudí Lukian Čukas velmi rychle vytáhl žlutou kartu pro Wiesnera, tak aby ukončil jakékoliv diskuze. Kuchtamíč kopnul před sebe a potom zavadil o nohu bránícího hráče. Ale rozhodčí Lukian Čukas byl blízko a byl si 100% jistý, že penaltu nepískne, a tu žlutou kartu vytáhl Tomáš Wiesnerovi hned, protože Tomáš udělal okamžitě pohyb k němu a za to dostal tu kartu. A vypadá to, že Zlatko Tripič bude muset střídat, a to okamžitě. Možná obnovené zranění, protože jsme mluvili o tom, že byl měsíc mimo a vlastně pořádně nehrál, měl i zatejpované stehno. No, může to být i důsledkem právě toho, že mu chybí ta zápasová zátěž a dneska 60 minut odpracoval. Číslem 16 je nachystán Christopher Legberg, další třicátník, pokud tedy sleduješ věk hráčů. Mimochodem také on dostal 3 kola nazpátek červenou kartu hned ve 12. minutě. Od té doby vypadnul ze sestavy, teď se do ní vrací a přebírá i kapitánskou pásku. Ve chvíli, kdy nám tady na Letné začalo drobně pršet. No a tohle střídání přineslo i změnu, protože islandský hráč se posunul na hrot. Sadílek. Hansko, a samozřejmě ten terén bude teď trošku rychlejší. Což by mohlo vyhovovat Spartě. Půl hodina před námi.
Jak s tím naloží Spartané, konkrétně teď Haraslín. Portel a tady je Karabec. Nachystal si to na střelu. Úplně mu asi nesedla podle jeho představ. Ale zase s tím balonem dobíhá jenom Honza Kupta. Bych tam chtěl Haraslín, Pešek, aby šli do vápna. Gunnarsson už věděl, že musí to dát bodlem jenom do zámezí. Jasné, že v tuhle chvíli už začne pracovat i ta fyzická připravenost, o které se hodně dánští trenéři zasazovali. Sadílkův aut končí na hlavě Brekala. Velmi dobře převzal míč nově příchozí Legberg. Jsou na něm vidět zkušenosti, nejančí s míčem, když teď se o něj trošku zbytečně pere s Peškem. Už se dostal mimo hřiště. No a bude následovat další dlouhý aut. Nový balón a ještě utřít ručníkem. Hráči Vikingu jsou na to vybaveni na obou stranách. Na ty ofenzivní auty samozřejmě, že ne. Byli připraveni na tuhle variantu. No, minimálně minutu se nehrálo. Fridjonsson. Tady je Wiesner. Kabran sebral jeho přihrávku, která měla mířit na Haraslína. No a tohle faulovaný Haraslín žlutou kartu vyfasoval Kevin Kabran, 28letý švédský křídelník. Bez diskuze. Přesně tak, zasloužená žlutá karta. Z jedné strany Švéd, z druhé Nizozemec a zatím to v Stavangeru funguje. No a ten faul na Haraslína, to bylo to poslední, co slovenský křídelník předvedl. Přichází Tomáš Čvančara, což je zajímavé i z pohledu toho, jak to Spartané poskládají. Jestli tedy budou hrát na dva útočníky, Kuchta a Čvančara, což se nabízí. I Karabec byl ještě na pohovoru u trenéra. Nebo jestli se Kuchta trošku zatáhne do role podhrota. No, vypadá to, že Karabec půjde zprava, bude chodit do prostředka jako levonohý hráč. Kuchta na podhrot a Čvančara úplně nahoru. A hned Čvančarovi se povedla první sklepávačka. Mejdr dokázal odmítnout Delanleyho. Fortelný. Tohle mu nevyšlo a všechno musí asi tímhle způsobem, takže se to trošku teď žlutí na hřišti. No teď Honzu Fortelnýho zradil ten dotek míče, protože tam měl rozběhnutého Wiesnera. A tohle je jasná žlutá karta. Kabran už se vlastně díval na rozhodčího, jako by mu říkal, před chvilkou jsem dostal já, teď asi dostane soupeř za tohleto zatáhnutí. A měl pravdu. Sudí ukázal, že nastaví promarněný čas. Takže Spartané jsou teď trošku nervózní, rychle ztrácejí balón. Mejdr. Karabec.
Výborně se Karabec vymotal z těžké situace na pětníku. Kuchta. Tudy už to nešlo. Patina má. No je to odchovanec Ajaxu a je vidět, že s balonem si rozumí. Kabrán. Jakoby se hráči Vikingů více a více osmělovali. Levatné a offside. Tohle zakončení přišlo docela dlouho po hvizdu. Mladý Daniel Karlsbach začal hrát poslední zápasy, protože Berisha, který je na odchodu, už poslední čtyři zápasy nenastupuje. A je vidět, že sebevědomí má, trošku brnká na nervy Spartanů celý zápas. No, Stavanger nepřišel jenom o Berishu, ale v minulém týdnu prodali Sabulonsona. Dobran Bitkodaň za více než 1,2 milionu euro, takže dvě ztráty během jednoho týdne ze základní sestavy. No, Bůhví, jak by to vypadalo, kdyby oba dva zmiňovaní hráči dnes byli na hřišti, protože zatím Viking dokáže držet Spartu jakž takž na distanc a většina zakončení je ze střední vzdálenosti. Uvidíme, co se změní po příchodu Tomáše Čvančary. Karabec. Bohužel na paty Kuchtovi. Myslel to dobře Adam, teď okamžitě tam byl Kuchta v náběhu. Kuba Pešek si pohybem říkal o balón směrem do 16. Myslím si, že teď za tu chvilku, co se Karabec přesunul na tu pravou stranu, tak byl umíce vícekrát než za celou druhou půli. Solbakken. Berziol. Brekalo. A Dominik Holec, který si letos připsal i první start za slovenskou reprezentaci. Ale tahle rozehrávka se mu vůbec nepovedla, skončila u Solbakkena. Kabrán. Karlsbach. Míč mu vypíchnul Hansko. Znovu Solbakken. Vevatné. Delanly. Patinama. Solbakken. A teď se otevřel střed hřiště, balon táhne Kuchta, vlevo je Pešek a také Čvančara. Čvančara dostává balon, Tomáš Čvančara už je ve vápně. Trošku je vytlačen z toho nejlepšího úhlu a nemá podporu, takže si počkal na Wiesnera. Wiesner hledá Karabce. Odkup od brány. Jo, Karabec byl posledním hráčem, který se dotknul míče. Tomu to tečnul předtím obránce, takže Karabec už nestačil reagovat. Teď bychom potřebovali ještě jednou tu akci, aby jsme, teď je to vidět, ale tu akci, jak rozjel Kuba Pešek s Čvančarou, bylo vidět, že Čvančara měl v hlavě, že půjde sám. Nechtěl hledat už další řešení. Bohužel Stavanger se vrátil v dostatečném počtu a znemožnil zakončení spartianskému útočníku. Čvančara po svém příchodu do Sparty má relativně slušná čísla. Loni dal za 15 ligových zápasů 7 gólů, další 2 góly přidal v domácím poháru. A to ještě musíme připomenout, že o góly se tady starával také Adam Hložek. Dneska je to z tohoto pohledu také trochu jiné, že Sparta hraje bez Adama Hložka, který byl poslední roky i v tom mladém věku tahounem Sparty. Ale přišel Kuchta, který by měl jeho produktivitu beze zbytku nahradit. No, určitě jak pro Čvančaru, tak pro Kuchtu, tak pro Spartu je dobře, že má konkurenceschopné útočníky. A krásný dloubáček na Kuchtu. Víč je stále ve hře. Hansko musí přidat do kroku. Už začala 1.70. minuta.
Sparta Viking Stavanger 0-0. Výborně. A teď nahoru. Tři hráči Stavangeru za balonem. Adam potřebuje nahoru míč a zase vidíme úprk hráčů Stavangeru do svých pozic. A Karabec, Kuchta. Je to zavřené. Hráči Vikingu jsou opravdu hodně svědomití. Spartané si těžko hledají místo na zakončení uvnitř pokutového území. Takto přichází oživit do středu hřiště dvojice Sáček Daněk. Michal Sáček po těch příchodech vypadl ze základní sestavy, ale už je to zkušený hráč, který by mohl dát hře zase trochu jiný řád. Naopak tomu Krištof Daněk, to je vrstevník Adama Karabce, naděje, mládežnický reprezentant, který dorazil z Olomouce v létě. No, Michal Sáček si řekl zkušený, je mu teprve 25, ale je to služebně nejstarší Spartan. Už má skoro 200 zápasů za Spartu. To je ta zkušenost. Takže doufejme, že tam přinese klid a vymyslí něco, co by Spartu posunulo k vítězství v tomhle zápase. Vystřídal Fortelného, takže z té původní trojice uprostřed zůstává Lukáš Sadílek, který zatím všechno, řekněme, jistí trochu zezadu. Je jasné, že trenéři zase asi neudílí rady typu za každou cenu všichni dopředu, protože za týden je na pořadu odveta, kterou mimochodem také vysíláme. Začátek je také v 19 hodin a už teď víme, že to bude tuhá bitva vzhledem tomu, co dneska tady Viking Stavanger předvádí na Letné. A navíc, jak jsi zmínil, bude to na umělé trávě, na kterou jsou domácí určitě líp připravení, nebo jsou na ní víc zvyklí než Sparta. Ale třeba včera Plzeň také dokázala vyhrát na umělé trávě v Helsinkách. A zatím to vypadá, že Spartu čeká stejný úkol, pokud v těch posledních 20 minutách neskóruje. Pejdr. Daněk, Pejdr. Ta pravá noha je jistější u Mejdra. To je dobře, teď rozhodčí má velmi dobré postavení, vždycky je hodně blízko situacím a teď správně odhal Kabranu, to je čeště. Po odchodu Karabce už to zůstalo na Peškovi, aby rozehrával, ale nedomluvili se tam Spartané. Tázavě se na sebe dívali hlavně Wiesner s Hanskem. A navíc ten roh byl opravdu hodně přetažený. Už to byl třeba 7., 8. roh a ani jednou se Sparta neodhodlala k rozehrávce. Vždycky přišel kop. Sáček, Wiesner, Zelený, Mejdr. Z velké hloubky centroval balon do vápna odraženého míče. Jsou Spartané, Wiesner, také to tam hned sype. Mejdr. Přes nohu stopera Čvančara. Byl uvnitř malého vápna, dělal si prostor tak, jak samozřejmě i hroťák musí. Moc dobře ví, že tohle byla tutovka. Tyčovaný centr spadnul na hlavu Čvančary a tohle musí být gól. Tohle prostě je gól a skoro to lízelo břevno. Ten balon spadl přesně Čvančarovi na hlavu a tohle musí útočník jeho kvality dát. Tomáš Čvančara na rakouském soustředění nezasáhl ani do jednoho z přípravných zápasů. Měl zraněná záda, ale teď by měl být fit. Škoda, že teď nebyl ještě trochu výše ve vzduchu, tak aby ten balon stlačil pod břevno. No, nepotřeboval ani skákat. Ten balon padal a
potřeboval jenom trefit zařízení, to se mu bohužel nepovedlo. Ale vidíme daleko více centrovaných míčů. Do 16 je tam Kuchta, je tam Čvančara, najednou ty balony se dostávají k ním a Sparta má ještě minimálně 17-18 minut. Mejdr bohužel nechal míče za sebou. Omlouvá se za tu chybičku. Typ také poctivého fotbalisty. A vidíme, že se tam chystá Minčev. Duharský ofenzivní hráč, který už také nějakou tu dobu je ve Spartě. A čeká se, jestli nějakým způsobem rozkvete více pod Priskem. No, další unavený hráč, 19-letý Alsbek, který stál, najednou si lehnul. A Stavanger sbírá drahocené vteřiny, minuty. Zatím asi jsou spokojeni s tím, co tady norští hráči hrají. Místo Karsbaka přijde Rolf Daniel Vikstel. Zatímco slávisté už jsou vlastně jedním krokem ve třetím předkole, protože na Gibraltaru vedou už 4-0, tak Spartu bude čekat perná odveta za týden. Místo Peška přichází Martin Minčev. No, u Kuby Peška jsme viděli, že má chuť. Jaro neměl úplně povedené. Za celé jaro 2 góly, 1 asistence. Ale dneska jsem u něj viděl enormní nasazení a chuť to zlomit. Snažil se jít přes hráče. Také mluvil o tom, že loni jeho gól pomohl k postupu do skupiny Evropské ligy. Byl by moc rád, kdyby něco podobného se stalo i letos. Bohužel, pokud tedy skóruje, tak si to musí nechat na odvetu. Sadílek. Mejdr. Hansko. Daněk. Sadílek. Sáček. Dobře dostoupené, opět upadený míč. Teď by potřebovali na levé straně mít leváka, aby tam mohl přijít i centr levou nohou. Dobře, výborně, Sáček chtěl jít přes hráče. Minčev. No, uvidíme, jestli zvládnou Norové ten závěr fyzicky tak, jak jim to zatím jde. Přece jenom spousta zápasů se rozhoduje a v těch posledních minutkách, kdyby Spartané mohli zužitkovat tu svoji územní převahu. Sadilkův aut znovu spacifikován norskou obranou. Teď to zkusí Sadílek nohama. Málo míčů tam projde na Spartany. Hodně rychle se zvednul hráč, který chtěl tohle faul. Byl to Patinama, který se sice omlouvá, ale neunikne žlutému trestu. Nedosáhnul na balon, fauloval Mejdra a ironický posměch si tam vysloužil jeden z obránců Vikingu, který tam opravdu se držel za obličej, ale pak se hned zvednul, když sudí neodpískal. A běžel naspátek do toho obraného valu. Poslední desetiminutovka a pak pár minutek nastavení.
To je zbylý scénář dnešního souboje mezi Spartou a Vikingem. Ve chvíli, kdy je nahlášeno 12 667 platících diváků plus ještě několik stovek dětí za tou brankou, ve které je teď Dominik Holec. Ale dívejme se na opačnou stranu, kam míří centr Sadílka. A ještě jeden pas. Spartané ne a ne se prosadí v těch vzdušných soubojích. Hansko, Wiesner, Minčev, není v offsideu. Získal roh. Nějaké překvapivé řešení, rozehraný roh. Nakrátko, teď to šlo, Minčev se Sadílkem. Daněk jako levák. Výborně, teď by to šlo, jsou tam dva na jedno. Kamera náma zabírá Kuchtu, který se hledá prostor mezi stopery. Sadílek, Gunnarsson míč odplácnul pryč. No ale pozor, ale Stavanger jde. Jako chrti tam běželi dva hráči Stavangeru, byl to Solbakken a také Patinama. Pro Sáčka to nebylo jednoduché, dva hráči, kteří na něj dotírali. Trenér Priske tam rozhazuje rukama. Samozřejmě, že i on musí být v tuhle chvíli vnitřně nervózní, je to premiéra v novém klubu. Shodou okolností ten jeho bývalý Royal Antwerpy také teď hraje předkolo konferenční ligy, ale místo něj už samozřejmě koučuje jiný trenér, Mark van Bommel. To ale teď Priske vůbec nezajímá, ten má teď oči upřené jenom na to před sebou, na zápas Sparty, na tu koncovku, ve které by Sparta chtěla dát alespoň ten jeden gól, který by znamenal vítězství v prvním zápase nad Stavangerem. Kuchta, Čvančara a odný zákrok Patrika Gunnarssona. No, Wiesner, výborný centr levou nohou, dostal do 16. Kuchta se ho snažil připravit Čvančarovi. Zelený zvládnul vysoký míč odlavičkovat a tady bohužel Krištof Daněk si pomohl nedovoleně. Holec, kdo norskou ligu podceňoval, přece jenom co se týče norských fotbalistů, tak je to jedna superhvězda, Erling Haaland, který teď přestoupil do Manchesteru City, ale jinak na té klubové scéně velký úspěch v posledních letech Norové neudělali. Viděli jsme, jak trenéři něco zkoumali na tabletu, ale pozor na tuhle hlavičku! A první zakončení si můžeme připsat také na straně hostů. Tyhle ty prodloužené hlavy jsou ošemetné. Myslím, že to byl Brekalo, který se tam natlačil. Sadílek. Zelený. Bejdr. Pomalá přihrávka do Daňka. Který teď nahání De Landliho. Alespoň ho dostal do úzkých. Každopádně Sparta sice má soupeře, řekněme, připraveného, nachystaného, ale těžko se do nich dostává. Tady se na to podíváme, Brekalo v těžké pozici, ale i z toho se samozřejmě dá vstřelit gól. Jednoznačně nejnebezpečnější chvilka, co se týče útočení Vikingu Stavanger. Protože vlastně byla jediná. Je to stále to samé, pořád dokola. A čas utíká. 85. minuta. Solbakken a pravá strana je úplně volná. Kabrán. Teď už se Sparta dostala v dostatečném počtu pod míč. Solbakken se mi líbí, nepanikaří, vyveze balón, výborná kopací technika. Oh,
Holec má potíže s touhletou razantní polostřelou polocentrem, ještě že si to nestrazil do vlastní branky. No, měl velké potíže. Ale už je to pryč a Sparta je na útočné polovině. Čvančara tentokrát na levém křídle. Vinčev. No, právě střídající hráči tomu musí pomoct, protože pro ty, kteří hrají od úvodní minuty. Čvančara ještě zabojoval, ale ta přemíra snahy rezultovala ve faul. Teď si šel Brekalo pro faul. Abych dokončil tu myšlenku, ti hráči, kteří hráli od úvodních minut, přeci jenom, je to první soutěžní zápas. Počasí dneska hodně těžký a pomalu jim dochází šťáva. Niklas Sandberg, to je další nový muž Vikingu. On chodívá jako žolík, když se člověk podívá na jeho vytíženost, je první sezónu ve Stavangeru. Sice zasádnul do všech 16 prvoligových zápasů, ale do většiny šel jako střídající hráč a nahrazuje Shayna Eliana Patinamu. Už se o tom mluvil, Patinama, odchovanec holandských klubů Ajaxu Utrechtu. No a Sandberg byl tím hráčem, který si vzal v 89. minutě balón a proměnil pokutový kop v tom posledním ligovém zápase. No, tak nepřivolávej tu historii i do dnešního zápasu. Sadílek. No, nějaký individuální průnik, Honza Kuchta, Minčev. Mejdr. Tak jako skoro celý zápas dovezené, takže jsou skoro všichni v pokutovém území, přichází centr. Gunnarsson sice někdy nevypadá úplně nejistě, ale bohužel teď měl čas na to balón znovu sebrat. No, minimálně třetí nejistý zákrok při centrovaných míčích Gunnarssona. Bohužel Spartané opět byli daleko. Priske honí své svěřence dopředu. Ukazuje 5 minut zhruba do konce zápasu. Možná to bude ještě o něco více. Zelený. Wiesner. To je faul. A hlavně to byla, myslím, i ruka Daňka. Ne, tak ruka to byla pouze na rameni soupeře. On to sklepnul hlavou, hráč Vikingu. Tak jako tak v posledních minutách u Spartané mi přijdou trošku zlomení z toho vývoje, že se nedokáží dostat do šancí. No, za týden nepředpokládám, že by se obrázek hry nějak výrazně změnil. Stavanger i přesto, že bude hrát na domácí půdě, tak bude hrát z té zabezpečené obrany, protože si je vědom síly Sparty. A žlutá karta za zdržování pro Gunnarssona v tuhle chvíli až tolik neřeší. A Sparta bude muset vymyslet recept, jak se dostat do té obrany, která dneska fungovala velmi dobře a až na pár výjimek se Sparta prakticky nedostal do zakončení. Uvnitř pokutového území musíme dodat. Těch střel tam bylo hodně z větší dálky, ale uvnitř vápna tam opravdu jsou Vikingové pevní ve svých kramflecích. No a asi největší dvě šance, Wiesnerova hlavička a Čvančarova hlavička. No, těch balonů tam létalo hodně, to zase ne, že ne. Ale většina, jak už jsme říkali, byla pohlídána obránci, případně i dalšími bránícími hráči Vikingu. Ale ještě není konec, ještě několik minut nastaveného času. Konkrétně to bude 5 minutek a balon z
zkoušel zpracovávat ve vápně Jan Kuchta. A to nebyl špatný balón od zeleného do Kuchty. Byli tam tři hráči, Čvančara, Kuchta, Sáček, a ten balón šel Kuchtovi do nohy. Daněk, Wiesner, Hansko. Wiesner byl dohraný, těžka se zvedá, ale musí jít do boje. Na druhé straně kombinuje Sadílek s Mejdrem. Alespoň roh vydoloval Mejdr z téhle situace. Tak snad teď prolomí Sparta tu norskou obranou hráz. Musí slyšet podporu svých fans. Sadílek, Hansko, když pořádně netrefil, a nakonec Holec musí až na útočnou polovinu. Výborně, výborně Holec, teď zachoval klid, rozehrá balon. A Sadílek může servírovat, bohužel zase na hlavu. Konkrétně to byl Wikstel, který svým čelem odpravil míč do zámezí. Bohužel Sadílek těch balonů do 16 dával hodně, ale hodně většinou pochytali ty první hráči. Tak to zkusí znovu, 11. roh. Michal Sáček se pokusil trefit tenhle těžký volej. Já jsem hodně zvědavý na tu konečnou statistiku. Těch střel bude, myslím, přes 20, ale na branku... tak jsem možná to trošku přepísk. 14 jsme tady viděli vůči jedné ráně Vikingu. Každopádně ta převaha je markantní. Bohužel drtivá většina šla mimo. Případně ty střely byly zblokované. Zelený protáhnul krok. I teď je vidět, v 93. minutě Stavanger je zodpovědný a všichni hráči se dostanou pod balón a brání ten nerozhodný výsledek. Zelený rozmyslel si to. Hansko. Sadílek. Hansko. On se odhodlal ke střele. Jasné, že už to zkusili hráči Sparty tak i onak, nešlo to žádným způsobem, tak sami vymýšleli nějakou ideální variantu. Vinčev jede na jednoho, mohl by zkusit. Bude z toho roh? Ano. Ještě dvě minuty. A teď rozehrané nakrátko, na to si dlouho volal Rychu. Vzadu volný Wiesner. Bohužel se netrefil do té hlavičky. No a teď bych řekl, že tam Čvančara se oprávně dožaduje, protože ho jeden z bránících hráčů držel, ale Wiesner to měl na hlavě. Litevský rozhodčí znovu uděluje žlutou kartu za protesty Spartanovi Čvančarovi, který tam byl v souboji se Sandbergem. No, tenhle záběr byl... No, těžko říct, jestli se tam Čvančara sám nehodil. Tenhle záběr nebyl úplně průkazný. Ale Tomáš Wiesner... Podle mě si to mohli i zpracovat a zakončovat z druhé. A nakonec to vypadá, že poslední šance zápasu bude pro hostující celek. No, hodně překvapivé, že v 95. minutě si stopeři jdou do 16 na ten low out. Chtějí nakonec dát gól a přivést si ze Sparty výhru. To je ten motiv té poslední situace, kterou budeme sledovat. Dlouhý out. Wiesner to vrátil nazpátek. Vypadá to na bezbrankový první soutěžní zápas Sparty v sezóně.
Ještě rozhodčí nechává Spartě naději na jeden útok. Zelený. Pas tedy Čvančara bohužel netrefil pořádně. A roh ještě jeden. Jeden roh pro Spartu. A jako by říkal sudí, roh a konec. Možná lepší scénář by byl roh, gól a konec. Vinčev pošle balon do ohně. Vzadu je Wiesner, ale nedoskočí a 0-0 byl stav na začátku i na konci tohohle utkání. Sparta s Vikingem musí za týden svést ještě jeden velmi těžký souboj tak, aby postoupila do dalšího předkola, protože zatím je to remízové. No, Honza Kuchta se teď s Hanskem dožadují ještě u rozhodčích možná delšího nastavení nebo nějakého faulu, ale dneska ze strany Sparty tam bylo ve druhé půli snaha sice ano, ale těch příležitostí nebylo tolik. A prostě Sparta si v domácím prostředí měla vypracovat daleko více šancí, aby ten zápas dovedla do vítězného konce, což se bohužel nestalo. A za týden to bude mít Stavangeru hodně složité. Tomáš Čvančara, jeden z těch, který dostal žlutou kartu za protesty, ještě diskutuje s hlavním rozhodčím, ale to už jsou vlastně jenom takové ty řečičky okolo. To hlavní už se stalo. Sparta bohužel první zápas pod trenérem Priskem nevyhrála, zremizovala ho. Je to začátek, asi se bude mluvit o tom, že ta cesta je dlouhá, že je to pouze start, ale jasné, že se na nic moc čekat nemůže, protože za týden už to bude buď a nebo, a pokud by Sparta vypadla, tak by ten start nové éry Sparty byl velmi špatný. Spartanští hráči jdou alespoň poděkovat příznivcům. Dneska musíme pochválit atmosféru. Letná se naplnila v očekávání toho, co přijde. Zatím se nedočkala gólu. Jsem zvědavý, jak už jsem říkal, na ten počet střel. Spartané to zkoušeli, ale na hodně sveřepého soupeře si prostě dneska nepřišli. No, asi Stavanger hrál to, co Sparta očekávala. Bohužel Sparta nenašla recept, kterým by dokázala Stavanger potrestat, byť hlavně ta hlavička Čvančary byla gólová. A ten zápas mohla asi Sparta 1-0 vyhrát, ale jak už jsem zmínil hned v tom pozápasném hodnocení, těch šancí bylo málo. Děkovačky obou celků. A tady statistiky, o kterých jsem mluvil, nakonec 15-1 na střely, ale jenom 4 střely mířily na branku. Musím také říci, že Viking na to, jak byl hluboko v bloku, málo fauloval. Sice rohů bylo dost, 13, ale s většinou si prostě obránci norského celku poradili. Ale ty fauly souvisí s tím, že Spartané se málo pokoušeli jít přes hráče. Většinou to řešili nějakou přihrávkou, buď zpětnou, nebo do šíře, a to pak souvisí s tím malým počtem faulů. Hráči Sparty obcházejí celý stadion. Možná ještě dovětek těm statistikám, abych to upřesnil. Těch 15 střel bylo mimo, 4 na branku a 9 zblokovaných. Takže nakonec to bylo opravdu v součtu přes 20 hodně. 28, jestli to dobře počítám, ale ani to nestačilo na gól. No, bohužel Stavanger bránil tak dobře, že se tam Sparta dostala jenom střelami ze střední vzdálenosti. A ty gólové... Jednu zabránil fantastickým zákrokem Gunnarsson a Čvančara druhou nevtěsnal mezi tyče. Čekáme, až hráči obejdou celé to kolečko a doputují k pozici, kde na ně čeká i kolega Jirka Štěpán, který
některého z nich určitě vyspovídá. Myslím, že tam míří Adam Karabec. Každopádně pro Sparťany některé to bylo samozřejmě velké novum. I třeba pro Jana Mejdra, na kterého se díváme, jak jsem o tom mluvil. V mládeži hrál za Spartu, ale tady na Letné za Ačko poprvé a těch bylo více samozřejmě. A Adam Karabec už je u Jirky Štěpána, takže máte slovo. Adam, je hodně těžké dostat se do té defenzivy Vikingu Stavanger. Co byl největší problém? Tak já myslím, že od začátku už jsme měli hru ve vlastních rukách. Oni vlastně podle mě jako se k ničemu úplně nedostali, jenom bránili. Samozřejmě je to složitý a myslím, že šancí jsme si vypracovali dost. Ale proti tomhle bloku to prostě není jednoduchý a nám se to dneska nepodařilo, což je škoda. Ale myslím, že jestli to bude v odvetě stejný, tak si myslím, že nemáš šanci to udržet 90 minut. Co na to, střílet víc z větší dálky? My jsme změnili na druhou půli úplně taktiku, že jsme vlastně chodili víc po lajnách, což se nám pak dařilo víc centrovat, ale ty centry musí mít lepší kvalitu, aby jsme se dostali do zakončení. Vy jste asi čekali jejich pevný blok. Bylo to co opravdu bylo připravené od trenéra Priského? Ono to bylo jasný, my jsme na to koukali, že budou hrát v pěti vzadu, takže jsme se připravili na to, jak vlastně budeme hrát v té výstavbě. Myslím si, že vlastně všechno se nám dařilo, jak jsme chtěli, aby jsme se dostávali přes ten jejich blok, ale nepodařilo se nám to zakončit, což prostě je hlavní. Po dlouhé době vyprodaná Letná, jaké to tu bylo? Bylo to tu skvělý, já bych chtěl poděkovat všem fanouškům, že přišli, protože udělali skvělou atmosféru a určitě nám pomohli k lepšímu výkonu a my jim to v odvetě vrátíme. Co do odvety? Přeci jenom napověděl vám tenhle výsledek něco i o herním stylu? Tak do odvety si myslím, že určitě podržete náš styl hry, protože, jak říkám, myslím, že to fungovalo, akorát se nám nepodařilo dát ten gól, ale myslím, že když to udržíme, tak ty góly dáme i tam. Díky. Díky. Adam Karabec hovořil docela pozitivním duchu a velmi optimisticky s tím, že v odvetě to dopadne, tak snad má pravdu. Tady se díváme na některé ty největší šance. Hlavička Wiesnera z prvního poločasu, výborný zákrok Gunnarssona. Tady hlavička Čvančary, ne, tohle dohrání, to je Haraslín. To je Haraslínova střela také z prvního poločasu, kterou vykopával ve Vatné. To byly momenty samozřejmě, že kdyby to Sparta otevřela, tak to mohlo dopadnout jinak, ale podobně jako třeba i v těch přípravných zápasech zatím těch gólů moc není, dneska tedy žádný a tady Čvančara největší šance druhého poločasu. Lukáš Sadílek si taky odbyl premiéru ve Spartě a teď o ní bude mluvit. A právě o té premiéře budu mluvit s Lukášem Sadílkem. První zápas na Letné hned vyprodáno, jaké to bylo? Nádherný zážitek, fanoušci byli skvělí, hrál se mi úplně skvěle. Musíme jim poděkovat za to, jak nás celý zápas podporovali a bohužel jako jsme to výsledkově nezvládli. No. Bylo to hodně o dobývání dnes? Tak určitě, oni prostě zalezli a spoléhali třeba na nějaký break, my jsme jim nic nedali. Celý zápas jsme to měli pod kontrolou, ale bohužel měli jsme zase šance a zase jsme neproměnili, takže... Ale zase jsme v polčase a musíme ve Stavangeru vyhrát a prostě postoupit. Vy sám jste ve Slovácku hodně střílel, svěděla vás noha i tentokrát, jako zkoušet to víc dál, když to bylo zavřený? Tak prostor tam byl, myslím, že v prvním polčase jsem tam měl i příležitost, vlastně, když jsem sekl toho hráče a myslím si, že jsem to mohl prostřelit. Je to velká škoda, měli jsme tam i další šance, takže myslím si, že jsme ten zápas měli jednoznačně vyhrát. Je to škoda, ale jak říkám, jsme v polčase a vyhrajeme ve Stavangeru a postupujeme. Jak nahlížíte na odvetu? Bude se hrát na umělé trávě? Nevíte, co vás tam čeká? Tak bude to odlišný asi zápas, protože, jak jste říkal, hrajeme na umělce a dlouho jsem ani na umělce nehrál, takže jsem na to sám zvědavý, ale na to prostě se nebude mohli, že prostě tam jeden postoupit a hotovo. Díky, ať se daří. Jo, díky. Také Lukáš Sadílek mluví celkem optimisticky. Ještě jednou ty statistiky, o kterých jsme už mluvili. Ve všech atributech vlastně Spartané svého soupeře docela válcovali, ale pravdou je, že Viking Stavanger v tom obraném bloku působil velmi jistě, tak doufejme, že to trošku povolí za týden v Norsku. Ještě čekáme, zda přijde na rozhovor trenér Brian Priske, kterého bychom si také samozřejmě rádi poslechli. Díváme se na některé fragmenty z toho dnešního zápasu. Je jasné, že se o tom bude hodně mluvit, protože očekávání byla velká, ať už od fanoušků Sparty, anebo od celé fotbalové veřejnosti. Přece jenom Sparta stále je nejúspěšnější český, případně československý klub, ale na titul už čeká 8 let. I z tohohle pohledu
angažování zahraničního trenéra je, řekněme, otazníkem, jakým směrem se Sparta bude vyvíjet dál. No, důležitý poznatek, že to hráči vidí pozitivně. To ukazuje, že věří ve svoje síly, jsou pozitivně nastaveni a věříme tomu, že za týden najdou recept na tu obranu Stavangeru a vytvoří si dostatek příležitostí, aby některou z těch proměnili. Jak říkal Adam Karabec, tak Sadílek. Tak podíváme se graficky na to, jak si vedli čeští zástupci v tom prvním pohárovém týdnu, do kterého zasáhli. Plzeň dokázala vyhrát v Helsinkách 2-1, to bylo druhé předkolo Ligy mistrů. Graficky zatím to nevidíme, tak alespoň slovem dopovím. Tak vidíme to nakonec, že Slávie vyhrála 4-0 na hřišti gibraltarského soupeře. To je, dá se říct, už jistota postupu dál. Sparta zatím 0-0. Braň Priske asi má promluvu k hráčům, takže si jeho ohlas nahrajeme a připravíme pro zpravodajské účely. My s Erichem už se nemáme nic jiného, než rozloučit, protože i Sparta a její stadion trošku osiřil. Takže doufám, že za týden se Spartě podaří vyhrát a dokáže postupit dál. Mějte se fajn a za týden naschledanou. Naschledanou.